Dnešní Opavský expres nás zavede do školy. První zářijový den patřil především prvňáčkům. Koalice, která vedla město od voleb v roce 2018, se rozpadla. Odcházejí z ní Piráti. A do Opavských ulic vyjelo poprvé senior taxi. Do lavic se po prázdninách vrátili opět děti. Mnohé přišly do školy téměř po 6 měsících kvůli koronavirové krizi, která si vynutila domácí vzdělávání. Nejvíce se těšili jistě prvňáčci. V Opavě jich do škol nastoupila necelá 500. Letošní 1. září doprovázela děti do školy nejen déšť, ale také očekávání, jak se jejich škola během koronavirové přestávky změnila. A bylo to patrné hned u vchodu. Dezinfekce rukou byla pro vstup do budovy nezbytná, pak už ale bylo vše při starém. Do prvních tříd odvedli své děti podle tradice jejich rodiče. Nicméně jsme se v žádném případě nechtěli vzdát toho, abychom překazili krásný den rodičům a jejich prvňáčku. Proto jsme zvolili tuto možnost, že jsme povolili vstup rodičů do školy. Na základní školu Edvarda Beneše zamířilo v Opavě nejvíce prvňáčků, 57. Letos tady dokonce otevřeli 3 třídy. Dobrý den, vítám tě, Amálko, v první třídě. Písanka, slabikář, pastelky, lepidlo, tušky. Vše potřebné pro školní výuku našli děti na lavici. Nejvíce je ale přece jen zajímala paní učitelka. Jsem paní učitelka kličičku. Líbí se mi paní učitelka. Já jsem se moc těšila do školy. Starší žáci se do školy vraceli bohatší o zkušenost s výukou na dálku. Není vyloučené, že ji budou muset vzhledem ke stále trvající epidemii koronaviru podstoupit znovu. Určitě mi to učení půjde líp ve škole než doma. Těšil jsem se hlavně na kamarády. Je to důležité pro každého žáka, aby řekl, co potřebuje, aby zhodnotil třeba to uplynulé období, aby nám řekl, na co se těší nebo z čeho má třeba strach. Roušky ve školních budovách děti mít nemusí. Jejich učitelé je ale poučili o dodržování důsledné hygieny. Samozřejmě musíme přijmout opatření o přestávkách, jde o to, aby děti zbytečně nepřebíhaly z jedné budovy do druhé, aby se drželi takzvaně ve svých sektorech. Zavedená hygienická opatření by měla směřovat k tomu, aby se v případě výskytu nákazy nemusela uzavírat celá škola. Pokud by to bylo nutné, přicházeli by na distanční výuku pouze jednotlivé třídy. Opavská koalice se rozpadla. Po téměř 2 letech opouštějí vedení města Piráti a míří do opozice. Primátor Tomáš Navrátil nyní jedná s jednotlivými subjekty, které by mohly koalici doplnit. S největší pravděpodobností se ke koalici přidají sociální demokraté. Jako důvod ukončení svého setrvání v koalici uvádějí Piráti ve svém prohlášení porušování koaliční smlouvy a nedodržování principů spolupráce. Neschody podle nich trvají už 30 minut, proto se z vedení města chystá odejít náměstkyně Hana Brňáková. Jedna varianta je rezignační dopis k rukám primátora. Druhou variantou tak je samozřejmě to, že využijeme jednacího řádu tak, jak je platný, a nechali bychom se na jednání zastupitelstva odvolat. Uskupení Piráti a Opavané mají v zastupitelstvu celkem 5 mandátů a ty budou při prosazování návrhů chybět. K dosažení minimální většiny je v 39 členem zastupitelstvu potřeba nejméně 20 hlasů. A tak zbylí členové koalice, hnutí ANO, Křesťanští demokraté, Starostové městských částí a Zelení pro Opavu, potřebují pro prosazování svých zájmů nejméně další 3 ruce. Mám jednoznačný mandát od současné koalice, která trvá, abych vyjednával doplnění, protože skutečně nechceme být menšinová vláda s podporou. Už nyní je jasné, že se k současné koalici přidá sociální demokracie. V zastupitelstvu má 4 mandáty. Každopádně ten průnik tam je a je to, řekněme, třeba na dobré cestě. ČSSD přestupuje z opozice do koalice stejně jako před 5 lety. Tehdy došlo k rozkolu uvnitř hnutí ANO, které následně přišlo o post primátora ve prospěch právě sociálních demokratů. Ti mohou tentokrát počítat pouze s funkcí náměstka primátora. Radnice zveřejnila, nakolik město prozatím přišla pandemie onemocnění COVID-19. Jde o částku 72 milionů korun, což je necelých 9% rozpočtu. Číslo ale ještě není konečné a očekává se, že do konce roku poroste. V rozpočtu bude chybět například výnos ze sdílených daní. Blíží se termíny splatnosti některých poplatků ustanovených vyhláškou města, které byly kvůli pandemii koronaviru odloženy. Jarní termíny splatnosti se posunuly na podzim. Za psy mají být poplatky uhrazeny do konce měsíce září. Do 30. listopadu pak občané zaplatí 660 korun za svoz komunálního odpadu.
také v letošním roce mohou chodit na oběd děti, jejichž rodičům chybí finance na zaplacení strávného v jídelně. Díky projektu Obědy pro děti takto dostane v poledne teplé jídlo 71 strávníků, které vytipovali učitelé. Nadace Women for Women pro ně poskytla částku 350 tisíc korun. Opava se stane dějištěm středoevropského mistrovství v orbě a přivítá účastníky ze 7 zemí. Soutěží se ve 2 kategoriích, orba s klasickým i otočným pluhem. Diváci uvidí také orbu historickou technikou nebo koňmi. Termín konání soutěže je 18. a 19. září. Také Opava se zařadila k městům, které pro starší či handicapované občany zajistí odvoz k lékaři nebo na úřady. Do ulic vyjelo senior taxi, které bude rozvážet klienty za zvýhodněnou cenu. Službu bude provozovat opavský dopravní podnik. Červené vozidlo určené pro individuální přepravu lidí nad 70 let a také handicapovaných osob mělo být k dispozici už od dubna. Vše ale zhatila koronavirová pandemie a tak senior taxi vyjelo slavnostně do ulic až nyní. Zájemci jej mohou využít pro cestu k lékaři či na úřad. První pasažérkou byla Anna Knopová. Po autonehodě špatně chodí a tak jí tato služba přišla vhod. Na jaře jsem se zaregistrovala, všechno to fančilo. Malička administrativa, dostala jsem kartičku. Protože přepravu má na starosti opavský dopravní podnik, pasažéři, kteří budou chtít služby využít a svést se za zvýhodněnou cenu 30 korun kamkoliv po městě, se musí nejprve registrovat v předprodeji jízdenek. Máme 200 zaregistrovaných seniorů, takže kapacita asi na jedno vozidlo už teďka je momentálně přečerpaná. Prozatím bude k dispozici pouze jedno auto, a to v pracovních dnech od 6 do 16 hodin. Každou jízdu si musí zájemce dopředu objednat. Využít senior taxi mohou klienti pouze 4x do měsíce. Služba bude půl roku fungovat v pilotním provozu. Pokud se osvědčí, mohou přibýt i další vozy. Z začátku jsme se rozhodli v podstatě nabízet tuto službu jenom seniorům v centru města, bez městských částí. Logickým způsobem budeme pokračovat dál v rozšiřování tyto služby i pro občany městských částí, pokud bude o tuto službu zájem. Do konce roku bude město dotovat individuální přepravu občanů za zvýhodněnou cenu částkou 500 000 korun. V příštím roce může být částka podle potřeby i navýšená. Nezisková organizace Mikasa hledá dobrovolníky pro projekt Home Sharing. V rámci něj budou pomáhat rodinám s autistickými dětmi nebo i dospělými s hlídáním. Lidé, kteří chtějí pomoci, projdou speciálním školením a alespoň na chvíli se budou moci podělit o náročnou péči o takto handicapované děti s jejich rodiči. 12-letý Honzík trpí poruchou autistického spektra Aspergerovým syndromem. Péče o děti s takovýmto postižením je náročná, takže často pohltí veškerý čas jejich rodičů. Honzík je dříve unavitelný, dříve se nechá vydráždit k nějakému záchvatu. Rodinám, které se starají o takovéto děti, by mohlo pomoci sdílené hlídání, home sharing. Získat by tak mohli čas pro odpočinek i zábavu, které jdou často kvůli nepřetržité péči stranou. Nezisková organizace Mikasa hledá dobrovolní, kteří by byli ochotní s péčí o děti pomoci. Máme pro ně základní školení o tom, co vůbec poruchy autistického spektra znamenají, co takové osoby potřebují, jak s nima mohou komunikovat, jak zvládat různé problémové a zátěžové situace. Tyto osoby mají mnohdy specifický způsob komunikace, třeba gesty či piktogramy. Mají problém s navazováním vztahů a mohou také přehnaně reagovat. Proto budou zkušení pracovníci stále k dispozici zájemcům o hlídání. Jak často se takzvaní hostitelé budou o dítě starat, je věcí dohody. Pomocnou ruku se rozhodla podat také 55-letá Hana Klímová. Děti už má odrostlé a tak má prostor pomáhat jiným. Děti s touhle poruchou můžou vám něco dát, jo? Můžou vás něčemu naučit a můžou vás někam dál posunout. Myslím, že vás můžou naučit, aby se člověk sklidnil. Prozatím je přihlášeno 15 zájemců. Rodin, které o pomoc stojí, je ale více. V Moravskoslezském kraji posudkoví lékaři přiznali diagnózu poruchy autistického spektra víc jak 1000 osob. Těch, kteří ale tímto onemocněním trpí, může být i trojnásobek. 10 minut Opavského expresu je za námi. Loučím se s vámi a budu se těšit u premiéry opět na středu. Na viděnou.